No víš co, a teďka jsem byl s tou Leontinou, jsem úplně přehnupet, jo, ano, no a pak jsem potkal toho, že, Miloš, jak mi nadával, ne, tak jsem mu vypnul jak Bayer Kerry, kámo, dal jsem strašně. Hej, počkej, není to tam tvůj taťka, co máva? Ahoj tatí, čau, jak jsi měl dneska v práci, dobrý, čau.